Dobrý den, jmenuji se Zuzka Klingrová a vítám vás na mém YouTube kanále. Moc děkuji a vážím si toho, pokud odebíráte má videa. V dnešní lekci se budeme věnovat dechovým technikám a povíme si nejenom dechovým technikám, budeme se věnovat samozřejmě i praxi pozic a povíme si více o tom, jak bojovat se stavy úzkostí a jak pomáhat odstranit následky stresu z organismu. Než začneme, pár věcí k teorii. Co je potřeba pro to, abyste zvládli úzkostné stavy a abyste pomohli vašemu tělu odbourat následky stresu? První jsou dechové techniky. Dechové techniky máte vždycky sebou a nemusíte rozbalovat podložku. Stejně tak druhá technika, což je zpívání manter, o které si povíme jen maličko, daleko více se dozvíte v mé druhé knize Jogou proti úzkosti a strachu. Třetí jsou potom pozice, zejména ty, které pomáhají vrátit pružnost naší páteře, protože pomáhají stimulovat míchu a pracují s takzvaným bloudivým nervem, který souvisí s naším parasympatickým nervovým systémem, který je během stresu v organismu tlumený a naopak převažuje sympatický nervový systém. Sympatický nervový systém v našem těle odpovídá za reakci našeho těla boj a útěk, což možná všichni z vás dobře znáte. Naopak parasympatický nervový systém odpovídá za odpočinek a trávení. Proto během stresu, kdy je potřeba podat maximální výkon, bojovat o život a utíkat, je právě parasympatikus tlumený. Z dlouhodobějšího hlediska, pokud je parasympatikus dlouho tlumený, pak naše tělo nemůže dostatečně regenerovat a samozřejmě trávit. Není dostatek krve okolo našich vnitřních orgánů a zhoršuje se činnost našich vnitřních orgánů i schopnost regenerovat. Proto použijeme dechové techniky, které nám pomůžou harmonizovat sympatický a parasympatický nervový systém. Proč zpívání manter? Zpívání manter přímo pracuje s třetí vrstvou našeho těla, Manomaya Kosha, naše psychické a emocionální já, stejně jako meditace, anebo třeba používání muder v jogové praxi. Pokud se chcete k tomuto dozvědět více, určitě si přečtěte v mé knize. Jenom řeknu to, že pokud budete zpívat mantry pro to, abyste zvládli úzkostné stavy a odbourali následky stresu, vždycky zpívejte před praxí dechových technik pranajámy. Za chviličku během lekce uvidíte, my budeme používat jen základní mantru všech manter, OM. Můžete samozřejmě vypnout video a zařadit vaši oblíbenou mantru. Pak přejdeme právě k praxi dechových technik pranajámy a následně potom k praxi pozic. Pokud je pro vás příliš obtížné sedět na podložce, úplně fajn, vezměte si židli, tu, kterou máte u jídelního stolu a sedněte si úplně zadečkem dozadu, abyste mohli použít opěradlo židle. Pokud chcete sedět na zemi a víte, že vaše páteř za chviličku začne se propadat, kulatit a propadat dozadu, klidně se opřete zády o stěnu. Pokud je pro vás obtížná varianta lotosového květu v jakékoliv z variant, můžete použít pozici sedu na patách, pozici hrdiny, vyrásána. I tu si můžete samozřejmě zjednodušit. Vezměte si kruce, deku, blok. Pokud nemáte blok na praxi jogy, určitě můžete použít tlustou knihu. Položte si blok mezi paty a složenou deku mezi paty a zadeček. Tak to pohlídáte, že vaše páteř směřuje dolů kolmo k zemi a že můžete pracovat s tokem prány ve vašem těle. Pokud chcete jakoukoliv z variant pozice lotosového květu, i zde můžete použít blok, sednout si zadečkem na blok a jemně sklouznout zadečkem po bloku. Ucítíte, že se podsadila pánev, kostrč, základní stavební kámen vaší páteře, konec vaší páteře směřuje jemně dopředu a vy cítíte, že vaše ramena a kyčle jsou v jedné rovině. Ať už sedíte na patách nebo v jakékoliv z variant pozice lotosového květu, vaše páteř směřuje kolmo dolů k zemi. Spojte palce a ukazováčky, ostatní prsty nechte propnuté, stejně jako vaše lokty. Začneme praktikováním mantry všech manter OM, A, U a M. Pokud začínáte, stydíte se, úplně fajn, jen vyslovujte písmeno M přes zavřená ústa a vnímejte sílu vibrací. Vnímejte, co se odehrává na úrovni vašeho fyzického těla, jako by vibrace vás masírovaly zevnitř směrem ven. Vibrace pomáhají uvolnit i energetické bloky, pomáhají toku prány. Nezapomeňte, že Bhagavad Gita praví, že prána přichází do těla
a najdete ji v oblasti hrudník a naše hlava. Naopak apána, vrstva prány, která pomáhá očistě našeho organismu, se nachází v oblasti našeho břicha. Proto se můžete v jogové praxi setkat s dýcháním břicho, hrudník, podkličky, nádech, ale také hrudník, břicho, podkličky, hrudník, břicho. Oba přístupy jsou správné. V Bhagavad Gítě je zmíněný nádech podkličky, hrudník, břicho. Avšak většina z nás se skutečně pohybujeme na hranici stavu úzkosti a přílišného množství stresu. Pak je třeba zvolit nádech, břicho, hrudník, podkličky, protože právě tento nádech sebou přináší sklidnění. Zkuste tedy nádech břicho, hrudník, podkličky a výdech v józe břicho, hrudník, podkličky. Nejenom pro práci právě s apánou a pránou, ale také v návaznosti na praxi tělesných zámků. Nádech a jedenkrát s výdechem A, U a M, nebo jenom M přes zavřená ústa. Kdy mantra OM v úvodu lekce nám pomůže projít hlouběji, vnímat naše fyzické, energetické, mentální i emocionální já, jako by nás vtahovala do nitra našeho těla, a my jsme se otevírali naslouchání našemu intuitivnímu já, přirozené inteligenci našeho těla. Nádech. Nechte oči zavřené. Je jako by váš pohled směřoval na špičku nosu dristy, které je součástí pratyahary. Pratyahara je pátým stupněm v Patanjaliho yoga sutrách, který nás učí otáčet pozornost z vnějšího do našeho vnitřního světa, naslouchat. Zkuste vnímat, kudy prochází váš nádech a výdech, protože právě váš dech vás spojuje s pocity v přítomném okamžiku. Nádech, břicho, hrudník, podkličky a pomalý dlouhý výdech pusou, jako byste pomalu sfoukávali plamen svíčky. Nádech. A výdech pusou. Ještě dvakrát nádech nosem a výdech pusou, kdy jemně právě stimulujeme apánu, vrstvu prány, která proudí od temene hlavy dolů do oblasti pánve a přináší pocit jistoty a stability, to, co nám chybí během stresu i během úzkostných stavů. Ještě jednou nádech nosem a pomalý dlouhý výdech pusou, kdy si zkuste výdech představit jako vodopád. Nechte ústa zavřená. Přejdeme k ujjayi pranayámě, k ujjayi dechu, který pomáhá rozvibrovávat oblast hrtanu, pátou, vishuddha čakru, která souvisí s naší komunikací. Nemyslím tím komunikací jen se světem okolo nás, ale právě komunikaci sami se sebou, kdy se učíme naslouchat našemu vnitřnímu hlasu, našemu intuitivnímu já, které nás vede k poznání našeho opravdového já. Kdy naše intuitivní já je spojené s přirozenou inteligencí našeho těla. Zkuste si představit, že vydechujete na sklo nebo zrcadlo a chcete, aby se výdechem zamožilo. Jen zkuste toto ch a a vyslovovat přes zavřená ústa. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Ještě třikrát a jen naslouchejte zvuku, který vychází z oblasti hrtanu.
přejdeme k praktikování samavrity. Definice jógy v Patanjali Yoga Sutrách praví: yoga, čita, naše mysl, vrity, jsou naše myšlenky, naše pocity, emoce, které každou vteřinu prochází naší hlavou. Nirodha je stav klidu, který nás učí yoga zaujmout. Není to nic, čeho jednou dosáhnete a už navždy budete pociťovat pocit vnitřního klidu. Je to nestále stejně tak, jako naše mysl. Proto je úplně fajn, že přichází a odchází tyto stavy klidu. Pokud dosáhneme stavu nirodha, pak můžeme procházet hlouběji a vnímat, co je uloženo v našem podvědomí. Pokud nedosáhnete stavu nirodha a jen ucítíte pocit vnitřní harmonie, pocit jakéhosi na chviličku, zlomku, zastavení, úplně fajn. Zkuste harmonizovat nádech a výdech skrze praktikování samavrity pranajámy. Nádech stejně dlouhý jako výdech, navíc pomáhá jemně ovlivňovat sympatický a parasympatický nervový systém, který jsem zmiňovala před chviličkou. Nádech na 4, 1, 2, 3, 4, pořád H a A, výdech, 1, 2, 3, 4, nádech, výdech, nádech, výdech. Klidně přejděte k počtu 6, 6, 8, 8, 10, 10, nechám na vás. Jen vnímejte přirozenou chuť chviličku podržet nádech a chviličku podržet výdech. Ještě třikrát, každý sám, samavrity, nádech stejně dlouhý jako výdech. Ještě třikrát samavrity, každý sám. Jen znovu zkusíme udělat intenzivnější krok směrem k pratyahaře. Zkuste zvednout ruce, položit palce na uši, ostatní prsty na oči a vnímat nádech stejně dlouhý jako výdech. Zkuste vnímat, co se stane, pokud intenzivněji otočíte smysly z vnějšího do vašeho vnitřního světa. Pak uvolníme ruce. Možná se ptáte, proč jsem zmiňovala, že někdy je nádech břicho, hrudník, podkličky a někdy podkličky, hrudník, břicho. V klasických textech je skutečně popsán nádech podkličky, hrudník, břicho a pomáhá nabudit sílu a energii. Pomáhá ve stavech například, jako jsou deprese, letargie a odevzdanost, anebo pokud například praktikujete lekci brzo ráno a cítíte, že se vám vůbec nechce, pak právě tento způsob nádechu může přinést vlnu síly a energie. Avšak pokud jste ve stavech úzkostí a máte pocit, že se ztrácí pevná půda pod vašima nohama, pokud jste ve stresu, pak vždycky volte výdech, nádech, břicho, hrudník, podkličky a výdech, břicho, hrudník, podkličky. Přejdeme k další pranajamické technice, která nám pomůže zvládnout ať už stres nebo úzkostné stavy, a je to nádhi shodhana, neboli anuloma viloma pranajama. Zkusím jednu ze základních technik, a to je nádech levá, výdech pravou nosní dírkou, nádech pravá a výdech levou nosní dírkou. Zkuste zůstat u toho, že nádech a výdech je stejně dlouhý. Pokud se prodlouží nádech, prodlužte výdech. Spojte levý palec a ukazováček Jan Mudra, zvedněte pravou prána v mudra, prostředníček prána v mudra, prostředníček ukazováček mezi obočí. Pravý palec, pravá nosní dírka, nádech levá. Prsteníček na levou a výdech pravou.
Nádech pravá, břicho, hrudník, podkličky. A výdech levou, břicho, hrudník, podkličky. Ještě dvakrát, každý sám. Nezapomeňte nádech stejně dlouhý jako výdech. Znovu vnímejte přirozenou chuť chviličku podržet nádech i výdech. Naposledy. Pak uvolněte pravou ruku. Poslední pranajamická technika, která nás čeká, je Bhramari pranajama, kdy se jedná o vyslovování písmena M přes zavřená ústa, kdy budeme vytvářet vibrace, stejně jako když jsme zpívali mantru OM. Ucítíte jednak masáž oblasti hrtanu, kdy pomáháte stimulování toku okysličené krve do mozku. Jemné rozvibrování oblasti hrtanu stimuluje štítnou žlázu a příštitná tělízka. Pokud cítíte vibrace v oblasti hrudníku, nejenom, že uvolňujete svaly, které souvisí, jejich přetížení souvisí se stresem i se stavy úzkosti a paniky, navíc dochází k masáži oblasti hrudníku a ke stimulaci brzlíku. Brzlík souvisí s naším imunitním systémem, který je během stresu tlumený, stejně jako parasympatický nervový systém. Zkuste zvednout ruce, položit palce na uši, ostatní prsty na oči, zkuste jemně zatlačit na vaše oči, ne příliš, a třikrát nahlas při zavřená ústa vyslovujte písmeno M. Nebojte se, skutečně nahlas. Nádech. Uvolněte paže. Odsuňte si blok, sedněte si zadečkem na zem, položte dlaně na kolena a začneme harmonizací našeho nádechu a po výdechu a pohybu naší páteře. Nezapomeňte, že právě parasympatický nervový systém je souvisí s naším bloudivým nervem, neboli nervus vagus. Pokud se chcete dozvědět více o teorii polyvagálních nervů, dočtete se právě v mé knize Yoga proti úzkosti a strachu. Položte dlaně na kolena, nádech, břicho, hrudník, podkličky a zkuste jemně zatlačit ramena dozadu. A výdech, vtáhněte pupík k páteři. Nádech. Břicho, hrudník, podkličky. Výdech, klidně přidejte použití mule bandy, kdy vtáhnete dno pánevní dovnitř a vzhůru pod břišek vtahuju dovnitř pupík k páteři. Zkuste přitáhnout bradu k jamce na krku a zatlačit jazyk vzhůru k hornímu patru. Jalandhara banda. Nádech. A výdech. Ještě jednou nádech.
a výdech. Narovnejte se. Zkuste během praxe nespěchat, protože příliš mnoho energie je ve vaší hlavě. Tím, že začnete pomalečku postupně zpomalovat pohyb, vám přinese pocit vnitřního klidu a pomůže vám to zharmonizovat a sklidnit i tok vašich myšlenek. Propněte obě dolní končetiny a přejděte do pozice hole dandasana. Odtáhněte hýždivé svaly od sedacích kostí. Zkuste vytáhnout kolena vzhůru, zatlačit stehna proti sobě. Výdech mula banda, dno pánevní dovnitř a vzhůru. Zkuste vnímat, jak tlačíte spodní žebra k sobě a dolů a jemně zasouváte bradu, kdy znovu pracujete právě s bloudivým nervem. Nádech břicho, hrudník, podkličky. Výdech mula banda. Podřím výdech. Uddiyana Chalandhara Bandha. Ještě dva. Položte paty na zem, pokrčte pravou dolní končetinu, ať už zvolíte variantu, kdy necháte pravé chodidlo z vnitřní strany levého stehna, pak pozor, na pěst je vzdálenost mezi chodidlem a dolní končetinou, anebo zvolíte těžší variantu Marichyasany, kdy jde chodidlo z vnější strany stehna. Pozor, aby prsty na pravé noze směřovaly k hornímu kraji vaší podložky. Zkuste nádech vytáhnout se z pasu a zkuste vnímat, jak tlačíte stehno směrem k břichu. Břicho ke stehnu, levá paže chytí pravé koleno, pravá paže za záda. Zkuste nádech vytáhnout se z pasu, břicho, hrudník, podkličky, výdech, mula banda, podržím výdech, pupík dovnitř, bránice vzhůru. Klidně si pomozte jemně zatlačit bříško dovnitř. Použitím Uddiyana bandy se dostanete intenzivněji do rotace páteře, kdy dochází právě k práci s vaším parasympatickým nervovým systémem. Ještě dvakrát nádech. Výdech mula banda. Podržím výdech. Uddiyana Chalandhara Bandha. Zkuste nepředsouvat hlavu, ale zasuňte bradu, abyste uvolnili svaly, které hodně reagují na stres v organismu. Ještě jednou. Nádech uvolníme a s výdechem zpátky. Přitáhnu stehno k bříšku, propnu pravou dolní končetinu, pokrčím levou a položím levé chodidlo z vnější, anebo samozřejmě vnitřní strana stehna nechám na vás. Nádech, zatlačte sedací kosti do země, přitáhnu bříško, pravá paže chytá levé koleno, levá paže za záda. Zkuste netahat ramena k uším, ale jemně tlačit dolů a znovu retrakce ramen jemně dozadu. Cítíte, jak se otevírá hrudník. Ty pocity, které právě cítíte během stavu úzkosti anebo ve stresu, jako by se ramena zavíraly dovnitř, kdy pak se zmenšuje prostor pro plíce a naše srdce, není schopnost správně používat naši bránici. Zkuste si uvědomit opak, ramena dozadu, nádech, vytáhnu se z pasu, výdech, dno pánevní dovnitř a vzhůru, podržím výdech, pupík dovnitř, bránice vzhůru, pomalečku otáčím hlavu. Pokud máte stuhlou krční páteř, nebo vás bolí krční páteř, nebo trpíte na bolesti hlavy migrény, úplně fajn, běžte tam, kde cítíte, že svaly pracují, nikoliv, že vás bolí. Ještě dva. Naposledy. Nádech uvolníme a s výdechem přejdeme zpátky na střed. Přejděte do kleku na všechny čtyři, dlaně pod ramena a kolena pod kyčle. Roztáhněte prsty na rukou a zkuste se podívat, že lokty směřují nad vaše malíčky, nikoliv k vašim stehnům. Pokud vy máte takto otočené ke stehnům, pak vás trápí hypermobilita loketních kloubů a hůř se vám zapojují prsní svaly. Znovu přejdeme k harmonizaci pohybu naší páteře v rámci nádechu a výdechu v pozici kočky a krávy, výdech kočka a
nádech pozice krávy. Zkuste zapomenout, že cílem je prohýbání bederní páteře, cílem je prostor mezi pánví a hrudníkem a práce na retrakci a protrakci vašich ramen. Protrakce znamená, že jdou lopatky co nejvíc od sebe a retrakce je právě zmiňovaný pohyb ramen dozadu a dolů. Pokud chcete, klidně si položte blok mezi stehna, protože správné zapojení stehen pomáhá stabilizovat naše pánev a správně ovládat svaly našeho těla. Klidně nechte chodidla zapřená o špičku. Zkontrolujte postavení loktů, výdech, kočka, vtáhněte dno pánevní dovnitř a vzhůru, pupík páteře a protrakce ramen, brada až směrem k hrudníku. Nádech, zatlačte stehna proti sobě, pozor na postavení loktů a retrakce ramen. Ramena jdou jemně dozadu. Cítíte příjemný tah od kosti hrudní k ramenům a jemné zasunutí brady. Výdech kočka. Nádech pozice krávy. Výdech kočka. Nádech pozice krávy. Ještě jednou výdech kočka. Nádech pozice krávy. A pozice dítěte. Nechte kolena na šířku kyčlí, abyste neutlačovali vnitřní orgány, které prací vaší bránice a dna pánevního břišních svalů intenzivně masírujete. Pokud cítíte, že v pozici dítěte jakoby na vás začalo všechno padat, zvolte variantu, kdy spojíte předloktí. Položíte čelo na spojené předloktí nebo položte čelo na zem a spojte ruce nad hlavou, kdy máte pocit, že váš hrudník zůstává otevřený. Pětkrát prodýchejte pozici dítěte. Zkuste si uvědomit, jak v předchozích pozici kočky a krávy docházelo k zapojení svalů mezi lopatkama. Možná zejména pokud jste hypermobilní a lehce se vám prohýbají bederní páteř a naopak přetěžujete oblast bederní páteře, možná to pro vás bude příjemným překvapením. Přejdeme k další asáně a to je pozice Sfingy neboli Salamba Bhujangasana, která intenzivně masíruje oblast solaru, manipura čakru, agni, trávicí oheň, který nám pomáhá trávit nejenom to, co jíme, ale i právě to, co prožíváme. Dochází znovu k otevření hrudníku a k uvolnění svalů v oblasti šíje. Pokud jste hodně štíhlí a tlačí vás hřebeny kosti pánevní, kosti vepředu vaší pánve, klidně se podložte dekou. Položte se na zem a zkuste se podívat, že mám chodidla na šířku kyčlí. Kolena, kyčle i kotníky jsou v jedné přímce a špičky nevtáčím dovnitř jako tulení ocas, ale ukazováčky směřují ke stěně za mnou. Znovu klidně použijte blok. Položte si blok mezi stehna, nikoliv mezi kolena, ale mezi stehna, abyste mohli znovu tlačit stehna proti sobě. Zapojení svalů na stehnech, zejména vnitřní strana stehen, je vstupní branou k záklonovým asánám. Spojte předloktí, zatlačte lokty do podložky, zapojte zadek, zatlačte boky dopředu a dolů a pak roztáhněte prsty na rukou a klouby pod rukama zatlačte do podložky. Cítíte znovu retrakci ramen a zasouvání brady. Prodýchejte, nádech břicho, hrudník, podkličky. Výdech, dno pánevní dovnitř a vzhůru. Boky dopředu, dolů, žebra k sobě a dolů. Zasouvám bradu, jazyk vzhůru. I toto je varianta Jalandhara Bandhi. Ještě dva. S výdechem přitáhnu bradu k jamce na krku a přejdeme do pozice dítěte Balasana. Pokud chcete spojit předloktí, spojím předloktí, pokud chcete položit čelo na zem, položím na zem, pokud nedosednu zadečkem na paty, úplně fajn, položte složenou deku mezi paty a zadeček. Nádech spašte
A přejděte zpátky do kleku na všechny čtyři. Čeká nás pozice psa s hlavou dolů. Zapřete chodidla o špičky. Zkuste na chvíli zvednout kolena nad zem a pak s výdechem pozice psa s hlavou dolů. Nechte chodidla na šířku kyčlí. Stejně jako v pozici sfingy, klouby pod prstama na rukou tlačte do země. Zkuste vnímat, jak vnitřní stranu vašich paží váš biceps jemně otáčíte nahoru. Pomůže vám to znovu najít pocit otevření vašeho hrudníku a prostor pro krční páteř. Zkuste podržet výdech, vtáhnout pupík dovnitř, bránit si vzhůru a tlačit jazyk vzhůru k hornímu patru. Výdech v okamžiku, kdy začnete vydechovat, mula banda, dno pánevní dovnitř a vzhůru. Podržím výdech, pupík dovnitř, bránit se vzhůru do hrudníku. Udiana banda, jazyk vzhůru, jalandhara banda, kdy kontrolujeme tok energie v těle. Prána, apána a samána. Ještě jednou. Nádech a s výdechem přejdeme chodidlama k dlaním a hluboký předklon. Klidně pokrčte kolena, přitáhnu břicho ke stehnům, ramena vzhůru ke stropu, palce a kosti pod palcema na nohou tlačím do podložky. Zkuste znovu podržet výdech, vtáhnout pupík dovnitř, bránit si vzhůru a tlačit jazyk vzhůru k hornímu patru. Znovu použijte všechny tři tělesné zámky. Mula banda, Uddiyana banda, Jalandhara banda. Ještě jednou. Nádech uvolníme paže a s výdechem zanožte levou Anjaneya Asana. Jen si zkuste uvědomit otevření hrudníku. Zkuste klidně nechat na chvíli dlaně na stehně. Tlačím boky dopředu a dolů, ale pozor, aby vám koleno neutíkalo do strany. Intenzivně kontrolujte zapojení zadečku. Klidně zapřu chodidlo o špičku. Zkuste spojit ruce před hrudníkem a budeme harmonizovat otevírání hrudníku a pohyb paží. Nádech. Tlačím lokty, ramena dozadu a výdech zpátky k sobě. Nádech. A výdech. Vzpomeňte si na kočku krávu nebo pohyb v sedě. Nádech. A výdech. Naposledy. A výdech. Pod břišek dovnitř, žebra k sobě a dolů. Položte si pravou dlaň na stehno, levou dlaň na podložku. S výdechem znovu vtáhnu pupík dovnitř a rotace páteře. Přidám zvednutí paží Parivrta Anjaneya Asana. Pokud byste chtěli těžší variantu, klidně přidejte zvednutí kolene od podložky. Není důležité, zda máte zvednuté koleno. Důležité je to, co se odehrává podél vaší páteře a jak zapojíte svaly v oblasti břicha, abyste masírovali vnitřní orgány a stimulovali parasympatický nervový systém. Ještě jednou nádech a výdech. Nádech uvolníme a s výdechem jen posuňte levý kyčelní kloub nad koleno. Propněte pravou a drahanu manasána. Pokud byste potřebovali položit ruce na bloky, úplně fajn. Nádech, vytáhnu se z pasu, chodidlo fajfka, koleno nahoru a výdech bříško ke stehnu. Jako byste stehno chtěli dostat do prostoru pánev a hrudník, kdy jednak intenzivně masírujete vnitřní orgány, zejména tuto chvíli játra. Cítíte, jak se protahuje zadní strana stehen, kdy uvolňujete svaly na zadní straně stehen, hamstringy, které mají tendenci se zkracovat a pak ovlivní postavení naší pánve. Nádech a výdech. Cítíte, že hlava je níž než srdce, anebo ve stejné rovině, úplně fajn, dochází ke sklidňování toku našich myšlenek. Nádech uvolníme a výdech pozice dítěte. Balasana. Ještě dvakrát prodýcháme jakoukoliv z variant. Nádech spažíme.
A s výdechem přejdeme do kleku na všechny čtyři, pes s hlavou dolů, Adho Mukha Svanasana. Nezapomeňte, bicepsy otáčím nahoru, klouby pod prstama na rukou tlačím do země. Pokud nedošlápnu patama na zem, úplně fajn, zůstaňte na špičkách chodidel a užijte si sílu svalů na přední straně stehen. Nádech a výdech. Nádech chodidlama k dlaním. A výdech hluboký, předklon, Uttanasana, znovu ramena vzhůru, kolena vzhůru, palce, kosti pod palcema na nohou do země. Nezapomeňte s výdechem Mula Bandha. Podržím výdech, Uddiyana Chalandhara Bandha. Ještě jednou. Uvolněte paže a zanožte pravou Anjaneya Asana. Zkuste vnímat, jak se protahují svaly na stehně, jak zároveň jemně odtahujete pánev od stehna a otevírá se hrudní palec, kost pod palcem na noze zatlačte do země, klidně zapřu chodidlo o špičku, klidně podložím koleno dekou. Nádech, spojíme ruce a necháme lokty na úrovni ramen. Nádech, otevřu hrudník, cítím, že jde váha do ramen. A výdech. Mula Bandha, žebra k sobě dolů, protrakce ramen. Nádech. A výdech. Ještě dva. Naposledy. Položím si levou dlaň na stehno, pravou dlaň na zem nebo klidně na blok. Pozor, aby prsty na ruce a na noze byly v jedné rovině. S výdechem Mula Bandha podržím výdech, vtáhnu bříško dovnitř a zvedám levou paži vzhůru. Pokud vás trápí bolesti krční páteře, klidně nechte dlaň na stehně. Silou tlačte dlaněm do stehna a pohled před sebe úplně fajn. Pokud chci těžší variantu, koleno nahoru. Pozor, aby vám pravý bok nepadal níž než levý. Nádech a výdech. Ještě tři. Ještě dva. Nádech uvolníme. Pokud jste měli zvednuté koleno, koleno na zem, pravý kyčelní kloub na pravé koleno, propnu levou dolní končetinu silou, chodidlo fajfka, koleno vzhůru, vytáhnu se z pasu a Draha Numanasana, pozice polovičního opičího krále. Ještě tři. Nádech uvolníme a výdech pozice dítěte Balasana. Přejděte do lehu na břichu a ještě jedna asana, která intenzivně masíruje vnitřní orgány, ovlivňuje manipura čakru Agni, je pozice kobylky. Chalambasana, avšak nebudeme praktikovat výdrž, nýbrž pulzaci, abyste s nádechem si uvědomili otevření hrudníku a s výdechem pocit uvolnění. Položíme čelo na zem, paže podél těla, zkuste vzvednout kolena od země, stehna proti sobě, nádech a výdech dolů. Nádech. A výdech. Ještě dvakrát, nádech, břicho, hrudník, pod kličky. A výdech, břicho, hrudník, pod kličky. Nezapomenu tělesné zámky naposledy. Pak jen spojím předloktí, položím čelo na spojené předloktí, chodidla na šířku podložky od sebe a varianta pozice krokodýla Makarasana.
někdy též nazývaná pozicí kobylky, relaxační variantou. Zkuste se znovu soustředit břicho, hrudník, podkličky, nádech, břicho, hrudník, podkličky, výdech. Když znovu masírujeme vnitřní orgány, kdy cítíte pocit, že nádech směřuje až do vašich ledvin, vaše vitalita. Kouzlo této asány je právě to, že intenzivně vnímáte nádech a výdech v přítomném okamžiku, kdy spojení s vaším dechem v přítomnosti vám pomáhá sklidnit roztěkanou mysl, zmírnit stavy úzkosti i následky stresu. Ještě jednou nádech a výdech a pak se pomaličku přetočte z leže na bříšku do lehu na zádech. Pokrčte dolní končetiny. Než půjdeme k následující kombinaci pozice polovičního mostu, jenom znovu zmíním břicho, hrudník, podkličky, nádech, břicho, hrudník, podkličky, výdech. Nebudeme znovu prodýchávat asánu, ale budeme ji měnit v rytmu dechu, aby jsme intenzivně uvolnili svaly, které jsou přetěžovány během stresu i stavu úzkostí. Přitáhněte paty k zadečku. Pokud chcete, klidně položte blok mezi stehna. Nechte paže podél těla, nádech, zvedněte zadeček jemně nad zem a půjdeme nádech, břicho, hrudník, podkličky, výdech, mula bandha. Nádech, vzvedáme paže, tlačíme boky vzhůru a s výdechem vracíme paže podél těla a zadeček nad zem. Použijte mula bandhu, žebra k sobě a dolů. Nádech. Kdy cítíte, jak se dostal hrudník až k bradě, kdy se přirozeně zavírá Jalandhara bandha a tlumí se tok našich myšlenek a výdech. Ještě tři. Nádech. Nádech. Naposledy. Nádech uvolníme a s výdechem položíme pánev na zem. Nechte si u ruky jeden i druhý blok. Pokud nemáte dva bloky, úplně fajn, použijte srolované deky nebo polštář. Nechte chviličku čas, ať se uvolní svaly podél páteře, než přejdeme k apásáně, kdy přitáhneme stehna do prostoru pánev a hrudník. Zkuste si uvědomit výdech, jak tlačíte bedra, kost křížovou i kostrč do podložky, lopatky, ramena do země a temeno hlavy, jak protahujete ke stěně za vámi. Ještě třikrát. Výdech pusou. Ještě dva. Naposledy. Uvolněte, položte dlaně na kolena a jen tři kroužky v kyčlích na jednu stranu. Každé koleno jde na jinou stranu. Jen uvolněte oblast kyčelních kloubů a třísel, kde se ukládají následky stresu i nespracované emoce. Tři v protisměru. Pokud cítíte stuhlost kyčelních kloubů, klidně si zacvičte lekci z mého YouTube kanálu, která se věnuje právě oblasti kyčelních kloubů, třísel, kosti, křížové. Zastavte, položte chodidla na zem, otočte chodidla proti sobě, Supta Baddha Konasana, protistresová pozice. Podložte si vnější strany stehen bloky, abyste cítili uvolnění, bederní páteř, kost, křížová kostrč. Klidně odtáhnu paty dál, přikryjte si dekou oblast bříška, zejména oblast solaru. Zvedněte paže a položte levou paži přes pravou a dlaně na lopatky. Jen vnímejte sebeobětí. Sebeobětí, které nás učí lásce sami k sobě. Kdy tím, že budeme
se řídit podle Patanjaliho Yoga Sutr první a druhou kapitolou Yama a Niyama. Právě tyto kapitoly nám pomohou zvládat stavy úzkosti. Kdy zkuste začít tím, že nebudete činit násilí sami na sobě tak, jak Patanjaliho Yoga Sutry říkají, nečiňte násilí na světu okolo vás, tedy ani sami na sobě. Pak druhé yama, satya, pravdomluvnost, upřímnost, nás učí přiznat si naše stinné a silné stránky. Pokud si přiznáme stinné a silné stránky, akceptujeme sebe sama takový, jací skutečně jsme. Pak se učíme lásce sami k sobě, pak jsme schopni šířit lásku a pocit lidskosti do světa okolo nás. Toto je yoga. Nádech vzpašte a jen vyměňte strany, pravá paže nahoru a dlaně na lopatky. Pokud bych měla vybrat nějaké niyama, pak bezesporu sauča, neboli čistota, nejenom fyzického těla, vnější, vnitřní, ale čistota prostoru, v kterém žijeme, čistota našich slov, myšlenek a činů. Kdy praxe nám pomáhá k čistotě, kdy skrze tapas očišťujeme naše fyzické, energetické tělo, kdy se praktikujeme tapas i právě našich smyslů, které otáčíme z vnějšího do našeho vnitřního světa. Pomaličku uvolněte paže. Klidně upažte nebo nechte paže podél těla a jen počítejte od 5 do 1. Já nebudu chvíli mluvit, abych nerušila váš vnitřní dialog v duchu satyi. Pak jen otočte dlaně k zemi, spojte dlaně se zemí. Pokrčte pravé a levé koleno a spojte chodidla se zemí. Jen vnímejte pevnou půdu pod nohama a pocit jistoty a stability. Pocit víry, kdy poslední niyama v Patanjaliho yoga sutrách Ishvara Pranidhara je mít víru. Ať už věříme v vyšší moc, Boha, přírodu, matku zemi, zkuste věřit v sebe sama, vašim schopnostem, dovednostem, vašim rozhodnutím, vašemu intuitivnímu já, které vás vede na cestě poznání vašeho opravdového já. Zkuste věřit vaší cestě vnitřní transformace skrze proces nazývaný yoga. Pomaličku se položte na pravý bok a ještě chvíli jen naslouchejte. Spojte levou ruku se zemí a pomaličku přejděte do sedu, do pozice lotosového květu Padmasana, Hadra Padmasana, Sukhasana či Siddhasana. Pokud vás trápí stavy úzkosti, pak je dobré postupovat od právě klidně dynamičtějších věcí po klidnější věci. Samozřejmě meditace společně s mudrama a mantrama je to, co nejvíce ovlivňuje naše mentální a emocionální já, třetí vrstvu našeho těla, Manomaya Košu. Avšak přístup k meditaci a praxe meditace je obtížnou a náročnou. Samozřejmě, pokud otevřete Patanjaliho yoga sutry, uvidíte, že je až předposlední v systému jednotlivých stupňů Patanjaliho yoga sutry. Úplně fajn. Pokud budete mít chuť zařadit po skončení této praxe meditaci, nechám na vás. Pokud ne, víte, že i 5 minut praxe se počítá. Pokud nebudete mít chuť praktikovat dechové techniky, fajn. Pusťte si část, kde se věnujeme asánám, které nám pomáhají v boji proti stavům úzkosti a následkům stresu. Upřímně, však pokud máte jenom 5 minut, raději je věnujte právě dechovým technikám, které intenzivně ovlivňují sympatický a parasympatický nervový systém, odstraňují následky stresu a okamžitě vám pomáhají zvládnout úzkostné stavy. Já vám moc děkuji za pozornost a přeji krásný den. Namaste.